Jewels in the Factory a Seven Parts of the Rain. A o Dolls ještě bude řeč, protože tyhle ty Čechy tady nevidíme naposled. Nachystaný je čtvrtý nejúspěšnější klip letošního roku. A na čtyřku jste díky vašim hlasům poslali českou skupinu Dolls in the Factory s klipem Stop for a Minute. Kluci, gratulace. Takhle, sice jste tuhletu hitparádu nevyhráli, ale tohleto je svým způsobem výhra, protože nikomu jinému v rámci České republiky nepřišlo víc hlasů než vám. Takže za celý očko gratulace. Jinak, co se týká kluku, tak abyste věděli, letos vydali debutový EPčko, to je tady, stavili se za náma potom v mixeru a i stihli pár koncertů. No tak jdeme na to, tady je čtvrtý nejúspěšnější klip letošního roku.